To je samozřejmě, politici mi řeknou spekulace, jak si to může ten Nováček dovolit. Ale já se jich často nedopouštím. Už někdy před mnoha měsíci v souvislosti s chystanou návštěvou čínského prezidenta u nás a s ohlášeným podpisem řady dohod se v takzvaných politických kulárech hovořilo o tom, že je takový spěch na to, aby pan čínský prezident přijel a aby ty dohody se podařilo uzavřít proto, že pokud se tady uskuteční ty ohlášené velké čínské investice, takže se sem tam najde nějaký drobný peníz, který by mohl jedné politické straně pomoci konkurovat hnutí Andreje Babiše, jehož rozpočtové možnosti jsou vzhledem k těm našich stran nekonečné. A také by mohl pomoci příští prezidentské volbě, protože ti, kteří pomáhali před 5 lety, patrně prostřednictvím úkolů už znovu nepomohou. Nevím, co je na tom pravdy, ale byl jsem opakovaně ujištěn o tom, že tak to je. A to, že může být důvod, proč teď byl také důvod, proč teď byl obrovský zájem na tom, jak tu záležitost, tak jak nastala kolem Dalajlámy, urovnat. A proč jsme přijali prohlášení, ty 4 naši ústavní činitelé, které já jako vzděláním historik znám z historické literatury, ať se na mě nikdy nezlobí, já to jinak nechci porovnávat, z doby, kdy protektorátní vláda psávala do Berlína.